Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák a jsem tady s dalším videem. Máme pátek, ideál, stav ideál, sice už trošičku je pomalu tma, protože to natáčím až pozdě, jsem ráno nestíhal trošičku. No a o čem pak si dneska povíme, no? No brutální změna, jako musím říct, že mě úplně nadchlo, jak vypadalo to video, takže od teďka fakt jako bude prostě tady tohle nový standard. Je to teda, musím říct, že 2 GB jedno video, teda 10-minutový, tak není to zrovna málo, ale tak naštěstí jako do toho telefonu se ještě něco vleze, takže od teďka fakt jako se natáčí prostě jenom tady takhle, no. Tak snad jako lidi to komentovali, že je to dobrý, tak jako snad jo, jako jo, prostě skončí ten punk, jako ono fakt jako stačí jako hrozně málo pro takovou změnu, jsem zjistil. No a když už teda jedeme takhle do té brutální kvality v uvozovkách, tak to ještě posuneme dál, jako jo, posuneme to dál, protože jsem dneska byl v té Bohemce a webkamerka, jako prostě stojáneček a zkusíme to doma, no, jako uvidíme, jak to půjde. Jestli to bude nějaký moc složitý, tak se na to vykašlu a pustím tady ten autobus, protože jsem dobrák. A zkusíme prostě natáčet i z pohodlí domova, jako uvidíme, no. Protože se nám teďka uvolní obrovský místo, tady v té YouTube sféře pro jako 35+, nebo já jak to mám říct, prostě pro ty, kdo pamatují Husáka a tak. No, Mrzout totiž má dvojčátka, se mu včera, nebo respektive jeho paní se narodili dvojčátka, čím teda hrozně moc blahopřeju, nebo předevčírem, teďka nevím, nechci kecat. Hrozně moc mu blahopřeju. A řekl bych, že asi na to natáčení těch videí teď nebude trošku čas, no. Jako, ale prej je to v pohodě, prej ty dvojčata, jako, že první 2 roky, jako, je to teda masakra, a že pak už je to super, protože si dokážou hrát spolu a tak, jako, no, tak si asi na další takhle cajt, jako, počkáme chvilku, no, jako, a uvidíme, tak třeba to brzo. Věřím, že to dá, protože ty jeho videa, co natáčí, mě hrozně baví, a, jako, je to super, že prostě natáčí takovýhle lidi prostě a není to jenom plný toho jiného obsahu, jiného charakteru. Já si nedovedu představit třeba, že by jako Mrzout natočil nějaký prank, jako vzhledem k tomu, že v tom reálném životě je to de facto samej prank, no, tak. Takže zkusím teda, jestli mi to půjde, uvidím, jako natáčet nějak, jako a jako tak jako doma a třeba nějaký ten streameček a takový, jako prostě, uvidíme, no, uvidíme. Jinak dneska teda musím říct, že jsem zažil naprosté peklo, jak mě míjejí tady takovýhle ty významný dny a jo, jako to, že státní svátek si vždycky dozvím, že si s někým chci domluvit schůzku na nějaký den a on mi řekne ne, to nejde, pane Novák, to nejde. Já si říkám, jako, proč by to nešlo, jako, no víte, on je státní svátek, jako jo, a říkám, tak nic. Takže jsem teda dneska šel do naší olomoucký našlapaný šantovky na oběd, kde jsem si pomalu ani nemohl sednout a pak mi, já si říkal, co se děje, jako, to je zase vysvědčení, nebo jako, co je, jako, protože tady tolik lidí a ne, on je jako černý pátek, jako Black Friday, jako, takže jako se tady hrozně moc nakupuje, jako jsem říkal, bezvadný. Musím teda říct, že když jsem si kupoval tu webkameru, tak jsem si teda nevšiml nějakého černého pátku. Pak jsem ještě v Tesco mě šel koupit jako takový ty, jak se do toho dá to vajíčko a se to nějak překlopí a ono vypadne nějaký jiný, jako že to bylo prostě nějaký nakrájený. Tam teda jako taky to bylo prostě normální ty ceny, jako, ale Black Friday teda bylo napsaný všude. Hrozně mě pobavilo. Jsem se díval na kolonožky, nebo jak se to jmenuje, takový ten Segway bez řídítek. A 3 měsíce zpátky, 4 měsíce zpátky jsem se na ní díval a stály tehdy
cca 9, 10, 11, 12, některý 14 tisíc, jako jo. Což jsem si říkal, no jako, to bude asi, tohle bych typl na hit letošních Vánoc, jako jo, to asi to je, jako taková ta cena, která se za to dá dát, jako za takovou kravinu, OK. No a shodou okolností jsem se díval teďka včera na Alzu, kde v rámci Black Friday tady ty kolonožky stojí 9, 10, 11, 12, 14 tisíc, jako, takže super, super, fakt. Já se chápu, že to asi před Vánocama jako tu cenu natáhli, jako když viděli tu tak poptávka, že jo, tak jako, ale je to teda komický tady tyhle slovy, jak se to mě vždycky na té naší krásné zemi baví, no. Takže lidi, takže to bylo jenom takový malý informativní videíčko, jo. Vypadá to, že jinak jako nemusíme mít z ničeho strach, že všechno funguje úplně cajk, jako EET, úplně perfektní. Včera jedna taková hrozně příjemná paní z ministerstva financí to vysvětlovala u jiný hrozně příjemný paní Jilkový v pořadu Kotel, ne, ten veřejnoprávní Kotel, máte slovo, už jsem si vzpomněl. To bylo naprosto úžasný. Sice teda musím říct, že ti, kteří byli proti tomu EET, teda jako, že to bylo teda jako taky dobrý dílo, takže Ale jako není se čeho bát, jako všechno bude úplně skvěle fungovat, vlastně všichni se na to těší, až teda na tu důchodkyni z toho Kladna, co napsala tomu Andrejovi a díky ní to tak nějak to EET pro nějaký skupiny asi nebude, jako fakt já jako nechápu to, jak prostě někdo může, jako napsala mi 82 nebo 89 letá důchodkyně z Kladna, a takže jako jsem ještě jako tak, jako jsme to zvážili na tom ministerstvu a jako tak, já jako jsem teda myslel, že ten prchal má navíc, jako jo, tohle je fakt jako já nevím. Ale tak uvidíme. V každém případě buď to bude fungovat a teoreticky, tak jako samozřejmě prodraží to obědy, prodraží to tamto, jo, ale zase ten stát bude mít víc peněz. Takže Marie, teďka přemýšlím, co je na tom dobře, že ten stát bude mít víc peněz. Takže ty peníze, které byste jinak ušetřili za ty obědy, teďka jako zaplatíte jako navíc tu daň, dostane to stát a s nějakým efektivitou parního stroje to někde použije, jako jo. To je bomba. No ale to je dobře, tak to má být prostě, jo, jako takhle to má být. A máme tady novou politickou stranu, kdo by to byl řekl? Realisté. No, jako uvidíme. Jako já si myslím, že zase dají těch krásných 10-15%, no možná 7-10-12, kecám takhle zhruba. Protože prostě zase bude volit ta skupina nějakých voličů, jako vždycky, to prostě, protože to by mohlo být už ono, jako sice ono to nevyšlo u toho Kamury, ono to nevyšlo u těch VVček, ono to nevyšlo tehdy, ale tohle už by mohlo být ono, to je to něco novýho, to je to, co potřebujeme. Já si myslím, že to má logiku, to má logiku. Beruška mi říkala, že se v těch videích nemám navážet jako do lidí, že jako nemám dávat najevo, že si myslím o nějaké skupině, že jsou úplně tupci. Takže má to logiku, za mě to má logiku. A no, jako uvidíme. Každopádně bude to sranda, já se aspoň budu bavit. No. Takže lidi, doufám, že se vám tady tenhle nový formát líbí. Doufám, že vás aspoň trošičku zajímá to, co občas melu. Jeden mi psal, že to poslouchá jako podcast, jako, což mě teda hrozně pobavilo. Protože jediný podcast, co jsem v životě jako pochopil, jak funguje, tak bylo DVTV, a pak jsem na novém mobilu k tomu nemohl najít heslo, takže od té doby jsem to neslyšel, no a to je život, jo. Takže lidičky, zatím se mějte, užijte si víkendu, který máme před sebou, první adventní.
Takže jako pohodička a že o ty Vánoce jsou svátku klidu míru. Nemusíte to strávit jako v těch obchodákách a zatím se mějte a čau.